V noci na dnešek kontrolovali strážníci a policisté bary, hospody a veřejné parky ve Zlíně. Zajímalo je, jestli se v nich neopíjí mládež. Výsledek je alarmující. V každém navštíveném podniku nebyla o opilé mladistvé nouze. Dvě teprve 16leté dívky dokonce nadýchaly přes 1,5 promile. Je krátce po 10. hodině. 20 strážníků a policistů kontroluje první podnik. Bez problémů tu objevují mladé opilce. Říkám, že mám problémy s žaludkem a že jsem pila pivo jedno doma. Stejně to vypadalo i na dalších místech. Cože? Fakt ne, já jsem tady kopala bunaku. Rekordmankou se stala teprve 16letá dívka, která nadýchala 1,6 promile. Do p***le s tím, pane bože. Chvíli na pokoj, pane bože. Překvapilo nás především to, že ve všech případech, kdy nadýchali alkohol osoby mladší 18 let, se jednalo o dívky. Po půlnoci se kontroly přesouvají do městského parku. Ještě chvilku, dobré, stačí. 0,93. Tomek, máš tam to? No, oslavovali kamoščení nárost. Všechny ale překvapí tento opilý 19letý mladík. Snaží se totiž přesvědčit policisty, že jeho 16letá přítelkyně pít může. Je to povolený mladí, my slavíme, já budu mít na 105. narozeniny 19 a mám těch rozhodované od rodičů. 1,5 promile, kolik máme? 17. Takže 16. Všechny tyto případy budou předány na odbor sociální péče pro mladistvé a nezletilé. Alarmující je, že mladistvých, kteří holdují alkoholu, stále přibývá. Městská policie ve Zlíně proto bude v důsledných kontrolách pokračovat.